Tak jo, jdeme na to. Právě teď jsem někde uprostřed oceánu a sakra nevím, kde je nějaká pevnina a jak se odsud dostat. OK, asi si to budu muset poradit a další loď má plout za 3 dny, takže když tu přežiju 3 dny, tak by som to měl zvládnout. OK, to vypadá dobře, tak jo. Sebereme si tyhle nějaký věci, tady jsou ještě nějaký kusy lodi asi v moři, tak to možná ulovíme. Pojď, yes, dej mi to, OK. Pojď blíž ještě ke mně. Tak jo, paráda, OK, máme 2 dřeva a 2 kameny. To sice není moc, ale na začátek to snad bude stačit. Já možná teď trošičku zmenším ten náš raft, aby jsme si mohli udělat crafting table a udělat si nějaký další věci, aby jsme si mohli přece jenom tady obstarat nějaký jídlo, protože z rybaření můžeme sice ulovit nějaký rybky, ale ty rybky nebudou uvaření, takže nám stejně jak nedají to k jídla, takže bude asi lepší, když si zkusíme udělat nějakou pec. Takže si teď uděláme crafting table. Můžeme se ho dát takhle na ten náš raft. OK, to vypadá hodně dobře. A teď mám jenom 2 stony a jenom 1 dřevo, což je stále docela málo. To možná bychom se mohli podívat tady do té vody, jestli... Oh, hele, tady je kámen. Nice, OK, už máme 3 kameny. To je hodně dobrý. To se nám teď bude hodit na krumpáč, protože mi stačí získat už jenom 1 dřevo a budeme si moc udělat náš první krumpáč. Ale tady ve vodě žádný dřevo už asi není, takže... Ohle, tamhle je, tak dobrý, pecka, OK, máme 2 dřeva, takže si můžeme udělat teďkon steky, ještě, že tu není žádný žralok nebo něco takovýho, doufám, že tu teda něco nepřiplave. Tak, uděláme si teda takhle 2 steky, a jo, 4 dohromady, OK, takhle paráda a uděláme si z toho náš krumpáč, let's go, super, paráda, už máme krumpáč a náš prut, Takže se teď můžeme tady teoreticky podívat pod nás, jestli nemůžeme nějak postupem času vykopat nějaký stone. Tady to moře vypadá docela hluboký, takže ty uf, dobrý, zkusím to snad tady něco dokážu vykopat za tu chvilku, co zadržím dech. Asi toho moc nestihnu, možná jeden kámen za tu dobu. Prosím, dej mi ho. Yes, OK, a rychle se musím nadechnout. Rychle nahoru. Uf, jen tak jsme to dali. Tak jo. Hele, a tady je nějaký další stone, paráda. OK, oni tady asi na tom moři plujou nějaký takhle věci, nějaký kusy třeba dalších lodí nebo tak. A ty můžeme sbírat, přesně jako tady to dřevo. Paráda, OK, tak to si vezmu taky. A teď už máme 2 kameny a 1 dřevo. To se bude hodit. Ale jak jsem říkal, na pec potřebujeme asi 8 kamenů, což je docela dost, takže zkusíme tadyhle nakopat ještě nějakých pár asak, na to je andezit. O ne, doufám, že tady ten stínu ještě vykopat. Prosím, o ne, tak to už nestíhám sebrat. Nice, dobrý, uf, tak nadechli jsme se a ještě musím vykoupat dalších 5. Tak a teď už fakt naposled, já už to tva držím dech, takže vykoupeme tady ten a to už by snad měl být kámen, jo, paráda, OK. Máme jich 8 a teď když vylezeme tadyhle k nám na ostrov, teda na ostrov, a ono je to spíš takový raft než ostrov, tak si můžeme udělat naší pec, takže takhle paráda, OK. A tu asi dáme takhle, ať to tady máme trošku vyvážený. A hele, tady byl nějaký string ve vodě, tak ten se možná bude hodit třeba na další pruty nebo něco takového. Jo, co je to tamhle v dálce? What, tamhle, jo, tam je delfín. A tamhle je nějaký list, nebo co to je? OK, dubový listy, dokonce 2. A možná, teoreticky, když je takhle položím a vykupuje... O ne, nedostali jsme sapling, sakra, já jsem doufal, že ho dostanu. A teďka budu muset čekat, než k nám připlavou nějaký další listy. Ale počkat, tamhle jsou možná další listy a tady jsou nějaký stringy, OK, tak to si seberu. A je z téhle jeden list a tamhle dokonce kámen a tam další kámen. Ty krásu, to je fakt hodně věcí, možná, že tady budou někde nějaký ostrovy nebo něco takovýho. O hele, tady je barel. Je v něm něco? Počkat, může v něm být něco? Oh, nice, ty krásu, dobrý, OK, tak v tom barulu bylo docela dost věcí, sice jsou tady hodně stringy, který úplně už teďkon asi nepotřebuju, mám jich tady docela dost. Pak to máme bramboru, OK, to můžeme zasadit, 1 mrkev a 1 beetroot a docela dost uhlí, OK, to se bude hodit a hlavně tu máme hlínu, jest, tady nikde nebyla hlína na dně, takže tu určitě využijeme nějaký ty farmy a tady máme listy, tak pojď, prosím, já už chci nějaký ten sapling. O ne, zase jsme žádný nedostali. Jo, aha, počkat, ale tady byl sapling v tomhle barelu. Tak to je dobrý, aspoň máme takhle nějaký strom na začátek. Já si ho teda zasadím takhle vedle toho mýho crafting table, ať si tady může pěkně růst a doufám, že nám nějak časem vyroste. A teďko bych si chtěl udělat nějaký jídlo. Přece jenom nám pomalu začíná noc a nevím, jestli teda ryby plují i v noci, nebo jestli spí, můžete napsat do komentářů, jestli si myslíte, že ryby spí přes noc. Protože já fakt nevím, ale sakra doufám, že ještě nějakou
rybu chytneme, tak jo, ne, prosím, chytni nějakou rybku. Tyjo, to slunce zapadá fakt hodně rychle a furt nikde žádná ryba. Oh, počkat, nice. OK, sakra, my jsme chytili tu nejvíc jedovatou rybu, kterou jde chytit v Minecraftu. No a tak, tu si asi neupečeme, sakra, tak to bude... To bude docela nepříjemná noc. A už mi začíná být trochu zima, takže si asi takhle uděláme nějaký torčky, ať to tu máme trošku nasvícený. Aspoň takhle 4 to by mohlo stačit, dáme jedno na crafting table a jedno tadyhle dolů, ať tam toto pěkně svítí. OK, to by nás mělo aspoň trošku zahřát, ale přece jenom na další noc už to asi bude chtít nějaký campfire. Tak jo, já tady ještě jednou zkusím nahodit a zkusím teda zabít nějak tu noc rybařením, protože... Nevím, co se dělá vůbec v noci na oceánu, ale asi se rybaří prostě, snad něco ulovíme. Oh, počkej, tamhle něco pluje, tam něco pluje. Oh, what, proč sedlo, sakra, sedlo mi je tady v tom oceánu úplně k ničemu. Kdo se krhá, že sedlo do oceánu vůbec, omega, to je strašně bordelu, který nepotřebuju vůbec. Ach jo, tak nahodíme ještě jednu a snad už ulovím nějakou rybu, už mám docela hlad, tyjo. Oh, yes, ok, paráda, nice. Už mi sice kručelo fakt hodně v břiše, ale ulovili jsme tadyhle první rybku, vypadá hodně pěkně a dáme si ji tadyhle vypíct, ať si můžeme dát ještě nějakou večeři dneska, nebo no, za chvilku to bude asi snídaně, ale přece jenom se to jídlo bude hodit. A vypadá to, že tu máme ještě pár věcí, které nám sem donesly vlny. Nice, ok, už máme 12 vln, což je hodně dobrý, protože si budeme moct udělat postel. A jak tak koukám, tak už nám peci nehoří žádný uhlíky a naše rybička je upečená, parháda. Tak jo, já si tu rybičku teda takhle sním, ok, mňam, super, to bylo hodně dobrý. A teďkon si ještě z celých těch stringů můžu teoreticky udělat takhle 3 vlny, takže 1, 2, 3, OK. A teď když dáme takhle a pod to dáme dřevo, yes, paráda, tak máme postel, já to tady teda budu muset trošku přeorganizovat, aby jsme si sem tu postel mohli dát, ale yes, OK, můžeme se vyspat. OK, máme tu další ráno, ty krásu, to byla docela divoká noc na tom raftu, ale moře už vypadá... Jo, docela klidný teďkon. A máme tu druhý den našeho přežívání. Na začátku se asi pozbíráme všechny věci, co nám sem přes noc celci vlny dotáhaly. Takže tamhle máme jeden kámen ještě. OK, tak ten ulovíme taky pěkně. Jo a počkat, tamhle nám to dokonce zaneslo i barel nějaký novej. Tak jo, počkat, zkusíme ho takhle ulovit. Yes, mám ho, OK, paráda. Tak a dám si ho třeba takhle na tu, na tenhle sem barel, kde jsme měli předtím, takže takhle. Yes. Oh, a tady dokonce máme další rybku. Taky jsou v něm nějaký dřeva, uhlíky, OK. Další brambora, beetrooty, nějaký irony dokonce, wow, to je hodně dobrý. A nějaký další stromy, ty krásu, tak snad nám fakt nějaký ten strom vyroste, protože to by bylo docela fajn, kdyby nám nějaký vyrostl. Tak já jsem ještě takhle zasadím, ať máme teda trošku větší šance. No a dneska bych se teda chtěl podívat, jestli tu někde není nějaká pevnina, alespoň nějaký menší ostrůvek kolem nás, aby jsme mohli získat nějaký bloky a udělat tu nějakou pořádnou plachtu, jakože SOS nebo něco takového. A na to budeme potřebovat naší lodičku, takže si tu krásně vykraftíme. Oh ne. Já potřebuju víc toho junglového dřeva, sakra. Tak a tak to tady takhle nahradíme. Vykopeme tady ty 3 junglové dřeva, aby jsme si mohli udělat junglovou lodičku. A dáme místo nich tady ty oukový. OK, to by mohlo aspoň trošku držet. Takže takhle uděláme si tu lodičku, paráda. A kterým směrem bychom to mohli zkusit? Možná tamhle? Tam to vypadá docela dobře, no zkusíme to a uvidíme. No a hlavně si musím pamatovat, kde ten můj raft je, protože by bylo docela špatný, kdyby jsem se tady ztratil. Počkat, tadyhle něco je, já jsem tady viděl něco mezi těma korálama předtím a myslel jsem si, že to je jenom nějaký korál, který tady vyčuhuje nad hladinu. Ale to vypadá jako nějaká stavba nebo něco takovýho. Tyjo, zatím teda nevím, co by to mohlo být. What? OK, to jsou asi nějaký ruiny tadyhle, ale fakt nevím, jak se to sem dostalo. Není mezi tím něco, co by se nám teoreticky mohlo hodit. Jo, tady je docela dost barevných bloků, to se nám určitě bude hodit na to naše SOS znamení. Takže ty si takhle rychle poberu. Jo a počkat, tadyhle nějaká čestka, tyjo, ty jsem se ani nevšiml předtím. Tak, OK, máme tu nějaký speciální prut a sekirku dokonce, OK, to je hodně dobrá, to se nám bude hodit potom na ty naše stromy, až přijedeme. A to je ten prut, si když tak do zálohy vezmu
asi tak, taky, ty krásy, tady jsou tyhle ty vodní zombíci, sakra, počkat, kámo, ne, vypadni, běž na stranu ode mě, hele, hoši, s váma si asi tady zahrávat úplně nebudu, takže já radši utíkám rychle do mojí lodičky a dostaneme se zpátky k našemu raftu. Tyjo, ale tady to korálový moře je úplně nádherný. Oh, paráda, a nám dokonce vyrostl i tenhle ten jungleový strom. What, tak ten je hodně vysoký. Tak tohle to už samo o sobě musí vidět, ty krásy někdo. Ok, tak jo, rychle než nám zajde tadyhle slunce, tak tady ten strom a... To já nevím, co pokácet, já se možná na něj nějak dostanu a zkusím na něm udělat nějaký SOS znamení. Ok, jo, to vypadá jako dobrý znamení, ty krásy o pomoc. Tak jo, a protože nám už pomalu rychle zapadá slunce a je před námi poslední noc, tak si tady hledáme rybičku, kterou jsme ráno získali z barelu. Tak, paráda, a jsme na ní úplně mega připravený. Tak jo, ok, už to vypadá... Oh, ne, sakra, kámo, what? Cože, to je nějaký útok tady těch drownů? Oh, ok, tady nám nasadali do lodičky, ale what, kámo, těch je tady úplně strašně moc. Sakra, nesmí se nám dostat na raft. A možná, jo, dobrý, tady se nemůžu dostat z tady té strany, tak počkáme tadyhle. Ty kráso, what, tak těch je to úplně strašně moc. Sakra, ok, a to musíme přežít, už je to naše poslední noc a potom přijde záchrana. Ok, je po jednom. Oh, ne, sakra, oni mě schodili, kámo, ne. Musíme zůstat takhle nahoře a nějak opatrně takhle mlátit, protože jestli spadneme do té vody, tak je po nás. Tak dobrý, vypadá to, že sem nahoru nemůžou, aspoň že tak. A tady máme posledního, tak pojď kámo. Yes, ok, a ten asi nebyl úplně poslední. Jo, paráda, hele, tak to vypadá, že jsme nakonec všechny tyhle zmlátili a snad už teď do rána nás nikdo otravovat nebude, takže já se sem vrátím tady tu mojí postel, kterou mi chtěli ukrást a můžeme se tady konečně vyspát. Tak jo, máme tady den třetí a vypadá to, že jsme celou noc zvládli úspěšně nakonec. Yes, sice to bylo docela náročný, docela nám dali tady ty zombíci, ale přežili jsme to a naše záchrana už je snad na cestě. Nebo teda, hello? Jede sem někdo pro mě?